No, jsme zpátky ve studiu. Přiznám se teda, že teď jako ohromeně koukám. Samozřejmě, to jste možná poznali, tak to byl slavný film Iron Man. To byla asi ta trojka, že jo? Ten poslední díl mi teda musím říct, jako baví tady ty filmy. Tak mi to přišlo jako dobrý. No a Pavel Kacrle, který tady se mnou teď sedí, tak vy jste vlastně na tomhletom filmu, mimo další jako opravdu trháky neskutečný z Hollywoodu, tak jako zní, že jo, všechno, tak jste na nich, no ne, jako říkám to, s veškerým respektem vůči vám, děkuji, tak vlastně vy jste na tomhletom spolupracoval, ale pomožte mi, protože vy tam jste tak jako, nevím přesně, jak jako pojmenovat tu vaší práci, protože mnohdy se to odvíjí jako v různých prostě jako terminus technicus, ano. Takže kým tam vlastně přesně jste? A já jsem visual effects artist, takže... To jste mi přesně nepomohl. No. Ano. Takže já se vlastně starám o všechno, a to CG a tu computer generated stránku těch záběrů, takže... Tak jinak, jo. Jinak, dobře. Zkusíme takže, to nějak jako abych to zjednodušil, no. A na začátku máme Roberta Downeyho Jr., který v podstatě herec správně, je na místě, my ho natočíme, natrekujeme a pak mu vlastně dodáváme ten oblek toho Ironmana, který on nemá na tom setu, jo, takže tam on, je, aha, on takže... je v podstatě oblečený jako já, řekněme. Jasně. My ho potom, jeho pohyby používáme jako referenci pro ten jeho oblek, který na něj nalítává, skládá se na něm. Jste mi vzal zase iluzi. Myslím, že to existuje. Víte, takový ten pěkný obleček, tak se mi to hrozně líbilo. Čili vy teda potom jakoby na počítači, teda k tomu herci, který tam normálně stojí, že ho, v nějakém oblečku, dodáváte teda kompletně to, co má potom tu výzbroj na sobě, včetně těch světelných efektů, ale vlastně včetně toho, co skutečně tak tam jako nějakým způsobem jakoby ukazuje nebo něco takového. Ještě vás tady možná poprosím o komentář. To je vlastně přesně to, ono na sobě, jasně, teď to vidíme krásně. Jo, přesně tam bylo vidět ta ruka, která tam... Čili vy teda sedíte v podstatě někde u nějaký mašinu, nějakého počítače a tohle to nějakým způsobem teda potom tvoříte. Tohle to přesně tak, my tohle to tvoříme společně s režisérem a řešíme vlastně, jak nejlíp by ty věci na ně měly nalítávat, jak by se měly skládat. A tohle všechno my tvoříme, vymýšlíme. A to doděláváte už asi potom, ale to existuje, že jo, no, nějaká animace předtím, že jo, nebo nějaká představa, jak to vlastně bude ve finále vypadat, že jo, taková jakoby kostýmy moderního charakteru. My vycházíme z konceptu, který zase připravilo jiný studio, nebo i na kterým my spolupracujeme, z konceptu, ten koncept na začátku je hodně, hodně jednoduchý, takže oni ví, že už chtějí mít Roberta, který vyhazuje nohu. A že ta ruka bude takováhle, že bude vínovo nějaká taková. Přibližně, no. A vy to tam jenom potom pasujete, aby to všechno prostě jako sedělo? Nebo? A záleží záběr od záběru. Někdy, jak říkám, když se přesně ví, co chce od toho daného záběru, potom my jenom následujeme to, co on má v hlavě, tu jeho vizi. A když to tak není, tak musíme přijít s něčím vlastním, s něčím kreativním, s něčím, co jeho přesvědčí, že by v tom filmu mělo být. Iron Man 3 není jediný film. Řekněte tak ještě jako takový ty trháky největší. Z poslední doby. Letos Avengers Age of Ultron a Jurský svět, který... Bude pokračování, že jo? Bude pokračování. Jasně. A už je to hotový?
není to hotový. Ale pracujete na tom, jo? Nemůžu říct nic Já jsem si právě myslela, asi máte přísný smlouvy, že jo? No ne, tak jsme začali vlastně jako víceméně od konce, že jo? Teď vidíme jakoby nějakým způsobem jakoby finále vaší práce v podstatě. Vy skutečně zapadáte do toho dnešního tématu naše pícha, když je člověk jako pyšný na někoho. Řekněte mi ta vaše cesta, protože vy jste mladý člověk a to muselo být teda jako dostat se do Hollywoodu, bo na to všechno zní tak jako neskutečně, že to jako nejde, že jo. Vždycky takový to nejde to, jo. Kam, za kým, jo. Já jsem s tímhle bojoval taky na začátku a to, že to nejde, to mi říkali všichni, včetně rodičů. Kolik vám bylo, když jako padlo vaše rozhodnutí, že teda jako to zkusíte, že nějak tady ta cesta... Myslím, že mi bylo nějakých 17-18 let. Kolik je vám teď, jestli můžu? 26. No tak to není tak dlouhá doba. Takže ne, jste si jako, ale v 17. už jako řekl teda, že jinak, jo? No, byl taky komplikovanější. Já už jsem v té době se snažil prorazit jako DJ. Ale jednoho dne jsem se rozhodl, že nechci za 40 let být v klubu a hrát pro lidi a že chci dělat něco lepšího. A myslel jsem si, že mám co nabídnout, takže... jsem se rozhodl přerušit školu střední v Plzni. Ten byli rodiče, a přišel jsem domů a říkám, tak a jednoho dne chci dělat v Hollywoodu. A tatí se podívá z okna a říká, a vidíš, co máme za barákem, tam je les, tam není Hollywood, tak mazej zpátky do školy. A to bylo super, ale já jsem viděl ten cíl a vždycky jsem se snažil dokázat těm rodičům a lidem, že je to možný a nakonec se to povedlo, takže no, ale pojďme... měl velký štěstí, ale velký štěstí. No, víte, ono štěstí je jedna věc, ale taky jako být připravený a něco umět, jo, něco nabídnout, jo, tak to je taková druhá věc. A tedy, čili, aby jsme to nepřeskočili, takže byste změnili toho DJ, tak to je taková spíš jako legrace, ale určitě jste v té době jako už měl jako nějakou zdatnost v rámci jako nějaký grafiky, že jo, nějaký takovýhle věcí. Tam to právě začalo, protože už jako DJ jsem si sám navrhoval grafické stránky a videa a už jsem jakoby tu propagaci dělal a pak mi to sepnulo, že je možná tohle ta cesta. Ta grafika víc, daleko víc než ta hudba. A myslíte si, že už tenkrát v těch 17, mě se to jako těžko hodnotí, jako vidím ty výsledky, které jsou samozřejmě skvostný, důkazy mi toho, že tam jste, že tam, protože tam by se s nikým nemazlili, co se budeme říkat, tam člověk musí opravdu jako umět. A je to jednoduchý, že umíš, neumíš. Umíš, neumíš. Tam nic jiného nefunguje. Takhle to říkají přesně, umíš, jo. Neumíš, čau. Jo. Ale to je skvělý, že jo, no, kdyby se možná tohle rozmohlo jako i v jiných státech, tak to není někdy jako od věci, jo, umíš, neumíš. Je to takový docela jednoduchý jako rozdělování, si myslím. Ale to je jiná věc, ale vy jste teda jako v těch 17, jako si teda myslel, že by to teda byla cesta, že by to šlo. Rodiče vlastně na vás koukali jako dodělej školu, tak to si mi představit, že jo, když udělej maturitu a potom, přesně, že jo. Tak. Abyste ji nedodělal. Já jsem ji nedodělal a tam je asi nutný říct, já jsem hned úplně na začátku ty filmy, to byl takový strašně vzdálený cíl, ten můj první vůbec krok byl a já jsem chtěl dělat v reklamě v Praze, já jsem z malé vesnice u Plzně, takže jenom dostat se do Prahy už byl... Z jaký vesnice jste? A Vejprnice. Vejprnice, no já tam to znám je... okolo Plzně, jsou moc pěkný vesničky malý. To no. Jsou přesně tak, malá vesnička. A, takže ten cíl byl Praha, ale já, jak jsem se blížil k té Praze, tak jsem se pak rozhodl, že by to chtěl jít ještě dál. A sestra mi žije v zahraničí a i část rodiny, takže to byla taková motivace, proč se rozlížet. Jakoby. A žijou v Americe nebo žili, nebo někde jinde? A sestra v té době žila v Melbourne, v Austrálii a teď žije v Americe. Jo, takže ale vy jste byl první v Americe, jako před ségrou, jo? A nebyl, ona už je tam nějakou dobu, ale ona byla rozhodně dobrým příkladem pro mě. Jasně, starosem. Ale nebyla asi ta, která vám jako jakýmkoliv způsobem mohla pomoci, protože tam je asi co je to zásadní? Vy si řeknete dobrý, tak já teda něco umím, něco můžu nabídnout. To je všechno, to takových lidí je docela dost. Ale potom je takový to, jak to udělat, jo? Ono to možná stojí nějaký peníze, nebo já nevím, jako není to tak, a když tam nikoho neznám, tak jaký jsou ty postupy? Tohle bude znít jako strašný kliše, ale ten základ je věřit v sám sebe. Asi to bylo na začátku důležitý a neposlouchat to okolí, jít se za tím cílem. A to vidím zpětně jako to důležité, je to, co rozhodlo. Protože logicky rodiče mají strach o to, co budete dělat, když přijdete s tímhletím bláznivým snem, tak nechtějí, že jo, chtějí, abyste šli podle těch vlastně klasických kroků, obvyklých kroků, přesně tak. A ty peníze, samozřejmě. A já jsem se rozhodl, že půjdu do New Yorku na Digital Film Academy do školy, kde dostanu nějaký základ. A to je nějaká jako tamní New Yorkská jako dobrá škola. Já jako, jsem si jo? vyhledal New Yorkskou školu a dám... Jo, takhle, takže byste se rozhodli, že budete studovat jako venku nejdřív. Přesně tak, jako, já jsem věděl, že bez školy já nemůžu opustit střední školu a říct tak a teď si mě vemte a je to super, takže já určitě nezatracuju studium ani nikomu neříkám, aby opustil teď střední školu a šel
a za svým snem úplně nějak šíleně, ale já jsem věděl, že potřebuji nějaký studium a nějaký základy, takže... A tady vám to nestačilo, to studium u nás, nebo to tady ani vlastně není takový studium? Já jsem tady nic nenašel, co by přímo odpovídalo tomu, co chci dělat, a přece jenom jsem byl přesvědčený, že to zahraničí mi může dávat něco víc. A takže jsi teda našel školu, která se vám zdála, že teda bude jakoby proto ta vhodná. Ano, jo. Problém... A jaký to byl konkrétní obor, jestli mi prozradíte? Animace. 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 Mm-hmm. Problém byl, že já jsem neuměl ani slovo anglicky. No to je vynikající. Protože jsem měl celý život němčinu. U nás na vesnici byla paní učitelka. No to jste němčinu. Teda ranář, musím říct. Jo. Takže s přijímacím pohovorem mi pomohla právě sestra. Ta mi pomohla i s ubytováním a zavolala někomu na inzerát a řekla, tamhle dojeď na tuhle adresu a tam budeš bydlet. A... No já si byste teda, když šel Honza do světa, to je úplně neuvěřitelný, jo. To znamená, že, no ne, tak byste tam potom teda přišel, šel jste studovat školu a neuměl jste vlastně anglicky. Ne, ani slovo, to bylo úplně katastrofální. Já jsem byl přesvědčený furt, že když odevřu měsíc před odletem do New Yorku knížku angličtiny, že všechno půjde a všechno mi naleze do hlavy, ale... To jsem zjistil, že tak není. A když jsem pak byl, mami ještě na vlastně tenkrát na různí říkala, že nevěří tomu, že někam letím, ale ve chvíli, když jsem byl nad Atlantickým oceánem v letadle, tak už mi došlo, že to není vtip. No. Takže to bylo zajímavý. No, ten váš příběh je neuvěřitelný. A když jste tam teda potom přiletěl? On to začíná už celníkem. Já nevím, lidi, co cestují do Ameriky, budou vědět, že tam je pohovor už u celníka, který mě nechtěl pustit dovnitř. Nechtěl, ale já jsem měl všechny papíry a všechno jsem mu tam furt dával na ten stoleček, takže se nakonec slitoval asi a pustil mě. A ještě mi povězte, a dobře, a na tu školu teda tam člověk musel dělat nějaký přijímačky, nebo jako to je o tom, že si zaplatíte školu prostě? Jakoby já jsem kreativně se prokazoval nějakýma prácema, které jsem dělal doma. Oni ví, že ty lidi tam jdou nepřipravený a vlastně jakoby nevzdělaný v tom oboru, takže když ty to možná bude znít ne úplně nejlíp, ale když zaplatíte tu částku, jak oni se vás pokusí naučit. Jasně, ale nicméně prokazujete se něčím, že teda jakoby... Vždycky to začíná to nějakým tím základem. No a to je výborný. A když jste teda potom byl s tím celníkem tam, tak se smiloval teda nad váma. Smiloval a to přišla další. Potom rána samozřejmě jsem přišel do školy a ředitel přišel, hodil to z papíru přede mě, kde já jsem vyplnil jméno a pak jsem tam 20 minut čekal, protože jsem nerozuměl ani jedinému slovu. A on se potom vrátil a pročítal si ty papíry a říkal, něco mi říkal, já nevím, co mi říkal v té době. A já jsem mu ty papíry vrátil, on se mě pozval do kanceláře, kde jsem mu strkal ty bankovky a tvrdil, že můžu proplatit tu školu a že to není problém, že mám ty peníze na to studium. Je to se neplatí ani dopředu, je? Já jsem to se neplatí dopředu. Nějaká část se platí dopředu, ale pak zbytek, až když jste na místě. Protože když jste ještě z východní Evropy, nebo z Evropy, pardon. Ne, já na vás koukám úplně ten, abyste mu dával jako v keši peníze. Tam já jsem mu dál, to byl samozřejmě další nesmysl, protože oni to potřebovali na to. To neviděli Američani v keši peníze dlouho, já jsem neměl nic jiného než obálku se skládanýma bankovkama, takže zase smiloval se, posadil mě do třídy, asi čekali, jak to bude vypadat. No. No to je neskutečný. Ale byste možná řekl mi takovou faktickou věc a ty peníze na to vlastně, to asi není úplně lacený. To je důležité, já si říct, já jsem přesvědčil kamaráda, který šel do banky a půjčil si na to. Takže já jsem měl kamaráda výborného, který asi věřil. Další člověk, který věřil a protože já samozřejmě jako student, který nedokončil školu, tak banka vám nepůjčí 10 000 dolarů. Takže on už pracoval v té době a vzal si nějaký druh půjčky, kterou Jasně. musel pak splácet další 2 roky. Já jsem mu ji doplatil, když jsem se vrátil. To teda zdravím kamaráda na dálku, protože to je ano, takový, jako to se cení, taky že jo? Pozdravil. No, to se jako fakt cení, tak to je takový, to je dobrý, jo? To je obrovská podpora. To byl základ, bez toho by to nešlo. Čili bez toho by to nešlo. Ne, čili, ne. Dobře, a potom se to, kdy se to zlomilo, takže byste začal chodit do školy, vlastně jste neměl ani slova. Já jsem nevěděl, o čem ty lekce jsou, to je další důležitá věc říct, takže já jsem si dělal poznámky podle toho, co jsem viděl na tabuli. Pak jsem přes noc snažil dohledat ty informace na internetu. Čili byste jenom prostě mechanicky opisoval slova, které tam byly? Který jsem si pak dohledal na internetu a vlastně jsem studoval po večerech. Z čeho jste tam žil? To bylo v rámci ještě té půjčky? Já jsem byl úplně na hraně. A ještě mi řekněte, kdy jste to zlomilo? Kdy jste začal třeba trochu rozumět? Jak to dlouho trvalo? Rozumět jsem začal až v Londýně, když už jsem... To počítáme na měsíce nebo jako na roky? Lidi vždycky říkají, že na to, aby mluvili anglicky, stačí odjet do zahraničí a za měsíc, za dva mluví. A já
tomuhle nevěřím, nebo není to moje zkušenost. Ta angličtina je složitá a všude jsou jiný nářečí. Ať už jsem, když jsem byl v New Yorku, tak tam lidi mluví strašně rychle a zkracují věty. V Londýně to je zase takový ten dlouhý dialekt. Teď jsem strávil rok v Singapuru, kde mají vlastní Singlish, která je jako... No a dneska už rozlišujete ale dialekty. Dneska už to v jiný rovině, přitím, že... Ale, jako... Když jsem začal poprvé rozumět, jak to bylo, až když jsem přesvědčil Disney, aby mi dal job v Londýně. No a to jste hrozně přeskočili. Jo. Ta škola je, jak dlouho trvá ta škola? Ta škola je 6 měsíců. Jenom 6 měsíců, to není teda dlouhý. To je v podstatě, to je specializace. Jakoby, je to jakoby specializace. Nebo... No. Jasně, a během té doby jste se naučil nebo ne? Během těch 6 měsíců? A... Něco jsem se určitě naučil. Člověk, když fakt chce a studuje, tak samozřejmě to do ty hlavy leze. A když je pod takovýmhle ještě tlakem, tak je to ještě lepší. A to všem doporučuju. Protože já jsem neměl nikoho, nikdo se mnou česky nemluvil v New Yorku. Já jsem byl trošku ve vězení a upřímně jsem tam i docela strádal. To by těžká doba, co? Jako to muselo být strašně. To bylo vlastně nejhorší období, co jsem zažil. A já jsem rád, že jsem se přesto dostal, ale už jsem se pak těšil domů. Výrazně. No ale už... ne domů, ale vy jste teda tu školu nebo ten kurz vlastně teda zdárně ukončil, nebo jak to ano, dopadlo? Ano, já jsem dokončil jsem ty zkoušky a na den zkoušek přijela moje sestra z Jižní Karolíny, která byla v Jižní Karolíně v té době a pomohla mi ten certifikát dostat a dostal jsem ho na místě. Čili dobrý výsledek takže... a potom teda jako letel světem, takže tady v New Yorku teda jste to udělal a potom byla jako další cílovka, to jste kam jste Já jsem se vrátil do Čech a teď jsem věděl, že na to, abych přesvědčil nějaký velký světový studio, musím mít portfolio vybudovaný. Takže já jsem chvíli dělal i tady v Praze nějaký reklamy, ale to mě vůbec neoslovovalo. Tak jsem se vrátil do Plzně a poprosil jsem svého tatího, aby mi půjčil část svého sklepa, kde jsem dal stůl a mi pomohl to tam trošku zařídit počítače a tam jsem 6 měsíců v kuse pracoval a připravoval to portfolio. S tím jsem potom přesvědčil v Londýně firmu Cinesite a dostal jsem první job. No. Takže jste tam poslal a oni okamžitě teda zareagovali? Já jsem nečekal, že to bude tak rychlý, ale oni v té době potřebovali lidi a já jsem se jim hodil. Jasně, to znamená, ale za vás mluví ta práce. Vy jste říkala, že štěstí, ale přece ta práce, to bylo to klíčové přece, ne? To štěstí, že potřebovali ty lidi, to štěstí, že jsem vůbec přežil ten New York. A potom už to jakoby frčilo, jako už nějakým takovým, už se to nabalovalo, nebo jak to potom ano, fungovalo? Ano, já si myslím, že člověk, když se chce uchytit v téhle industrii, tak musí dělat minimálně aspoň 3 roky a mít to štěstí, aby ho ty firmy furt brali. Po 3-4 letech už se člověk dostane do takové úrovně, že už ty nabídky přichází sami. Ale chvíli to trvá, že na začátku přece jenom uděláte jeden projekt, tak oni si můžou říct, že je to štěstí, že se sem dostal. A po druhém už je to menší štěstí. A co bylo úplně to, jenom řekněte, co bylo úplně to první, jako to větší, řekněme, nebo to, který vlastně rozhodlo, že vás to potom takhle jako katapultovalo a opravdu do té nejvyšší ligy v podstatě? A to byl ten Iron Man. Já jsem udělal první film John Carter, a potom Total Recall s Colinem Farrellem. A což nebylo úplně úspěšný. Pak jsem dělal nějaký menší filmech a pak jsem měl do Vancouveru na Man of Steel, ale mě zavolali týden před tím, že Christopher Nolan se připojil k projektu a změnil ten příběh, takže všechny ty lidi, co potřebovali, musí zrušit, takže zrušili smlouvy. Takže já jsem zoufale volal po všech různých studiích a ozvali se mi z Německa, kde řekli... Doraž, máme tady Iron Mana 3 a ty si dělal na Total Recall roboty. Takže jsem dostal nabídku jít do Německa, do Mnichova. Krásný moment, tady vás zastavím. Ano. A chci teda o tom Ironmanovi rozhodně pokračovat. Dáme si malou pauzičku a potom se zase k Pavlovi Kacerlemu, abych to řekla správně, se vrátíme, protože to je skutečně jako ukázkový příběh toho, jak člověk může být na někoho pyšný a vlastně jak ta cesta může skutečně někdy vést do Hollywoodu. Za chvilku. Děkuji.
Šimo! Tak to bylo super, teda musím říct. Tak to bylo takové jako, takový lepší home video, bych to jako nazvala, jo? Něco takového ne. Je vidět, že tam prostě je to krásně natočený, vtipný momenty, bezvadný. A to teda jste, tam vypadáte trošku jinak. Okay. Nějak bobrost nebo něco takového. Stárnu. Ne, to je bobrost. Jinak to je to. A s kamarádama, jakoby odtamtud nebo... My tyhle ty videa nebo... děláme s kolegou, s Kýpo, Jaroslav Beck. A ten kterým... taky jako tam někde v Hollywoodu, jo? Ne, ten studoval, v době, když jsem ho já potkal, tak studoval v Oxfordu zvuk. Mm-hmm. A dneska dělá trailery pro největší hry světový a opravdu úspěšný člověk. Mm-hmm. A tak jsme si nějak rozuměli, jsme měli podobné vysoké cíle a nějak jsme si rozuměli, takže jsme si řekli párkrát, vyrazíme spolu někde po světě a tohle je vlastně nový video z toho. Takhle cestujete, no, je to vlastně super, samozřejmě. My jsme skončili u toho, že vlastně potom jste dostal nabídku na toho Ironmana. Ano. Říkám to dobře anglicky, máte takový jako pěkný přízvuk a se stydím, že vám ho cokoliv říkat anglicky, jo, že to máte tak jako, i když mluvíte česky, víte, tak je tam jako cejti, takový ten jako jo, ten anglický ten. Mimochodem, jak často jste v Praze, nebo jak často se vracíte? A teď jsem tady nebyl rok a pár měsíců, teď jsem se vrátil v pondělí ze Singapuru. Teď v pondělí ze Singapuru? Jo. Aha, a na dlouho tady jste? To je dobrá otázka, já sám teďka přesně nevím a v listopadu letíme do LA právě zase s Jardou a i pracovně, takže uvidíme. Takže jakoby ten váš život jako pendlující, nebo jak to vlastně? Já myslím, že jste nastálo jakoby víceméně tam, nebo kde jste teda? Jakoby, ne, kde ono, máte ono doma? Hodně záleželo na tom vždycky, kde byl ten kontrakt a kde se dělají ty filmy. Takže to bylo, jak jsem říkal, od Londýna, Mnichov, teď Singapur a Vancouver taky byl ve hře, nakonec nevyšel, ale hodně je to po celém světě. Ty takže vlastně studiám. Nějaký doma v zahraničí není v podstatě? Není, zatím není. A uvažujete, že byste jako se někde... Jednoho dne, možná. A zatím nemáte ani vybranou jako tu lokalitu, nebo... Já musím říct, že Singapur je nádherný. A nevím, kolik
diváků tam bylo, ale Singapur je nádherný, čistý město a bezpečný, neuvěřitelně bezpečný. A pro práci je to vhodné místo? Výborný. Já musím říct, že Singapur bylo nejlepší místo. A já jsem tam dostal nabídku pracovat v Lucasfilmu, což je vůbec jako vlastně první studio, který dělal vizuální efekty. A je největší, nejslavnější. A to byla obrovská čest tam rok být a pracovat právě na tak skvělých projektech jako Avengers a Jurský svět. Takže to by bylo taková, jako dá se to jako nazvat metou, nebo určitě, je to... Určitě, jo, já jsem strašně chtěl Lucasfilmu dělat, oni jsou opravdu číslo jedna. No ale už tam jako vlastně jste, tak co dál, co může být lepšího v podstatě jako v té fíbre, jako kam se dá postoupit, děláte prostě práci, že jo, dalo by se říct práci snů na té nejvyšší úrovni, kam dál? Ke klientům. Jak jako myslíte ke klientům? A samozřejmě my děláme vizuální efekt, takže my jsme jakoby jedna část, ale nad námi je ještě klient, jako je Marvel, Disney. Paramount Pictures. Takže ty největší společnosti, které mají. To jsou lidi, kteří opravdu jakoby tvoří ten ty přijdou s tím nápadem a ty stojí. Takže jako pracovat pro ně, jako to je ta další jakoby meta, nebo jak? Jako to? My máme teďko spousta projektů, nad kterýma přemýšlíme a chtěli bychom... A kdo to je to my, jak říkáte? Tým lidí teďko v tuhle chvíli. Takže byste jako skupina, takže by se necháváte jenom najímat. Vy vlastně nejste jako nikdy jako zaměstnán Takhle to bylo. Posledních 5 let jsem dělal ve studiích pro film, ale v tuhle chvíli, a to je i důvod, proč jsem v Praze, a my se snažíme teďko přijít vlastně s vlastním konceptem a prosadit se na trhu s vlastním konceptem. No, se to povede, to je jasný, jako že jo, vy to prostě máte, ne, abych vám to moc přála. Děkuji. Aha, to znamená, jako abyste byli ta nezávislá skupina, jako by těch, aby si vás najímali posléze na tu práci, jo. V podstatě to můžeme tak říct. My chceme přijít s vlastním produktem, o kterém bohužel ještě úplně přesně nemůžu mluvit, ale chceme přijít s vlastním produktem na trh a chceme přesvědčit klienty z Hollywoodu, aby s náma spolupracovali. No tak vlastně to portfolio, který máte, tak je jako tak snad jako dostatečný. Snad jo, a pokud jako i tam funguje, pořád to umíš, neumíš, tak jako ta šance je přece obrovská, ne? Nebo... Ten Hollywood, to je takový centrum zábavního průmyslu a těch lidí, co by tam rádo pracovalo, je obrovské množství a jdou ze států jako Anglie, Kanada, Amerika a s perfektní angličtinou, s perfektním portfoliem. Vy musíte mluvit skvěle, protože vás tak máte takovou rostomilou tu angličtinu, češtinu, nebo jak to, no, brčíte jako mezi tím, jo, jako jsem říkala, ne, je to milý. Nicméně, my jsme skončili vlastně u toho Ironmana, tak to bylo teda asi je to jako zlom určitý, nebo to bylo takový to vyšvihnutí se jakoby do úplně jako jiný sféry? V době, kdy se dělal Iron Man, tak Marvel ještě nebyl Marvel společnost, která vlastní práva na tyhle hrdiny, tak ještě nebyl tak velký a tak mocný. Takže já jsem chytil projekt, který ho odstartoval. Iron Man v době, kdy šel do kin, tak byl 5. nejvýdělečnějším filmem vlastně v historii. Viděl obrovský množství peněz a já jsem na tom filmu dělal s Chrisem Townsendem, což byl ten nejvyšší z Marvelu v té době, který mě dostal letos na Červený koberec v Hollywoodu na premiéru Avengers. To byl na Červený koberec. A to byl úžasný zážitek. A je to teda skutečně jako tak, víte, ono se řekne Červený koberec, někdo řekne, no tak Červený koberec, ale má to tu atmosféru, je to skutečně to, že najednou jako fakt to něco... Jo, víte, co bylo, myslím asi, jo, že to člověk spolkne nějakým způsobem. Já jsem šel na tu premiéru jako fanoušek v masce Ironmana. Fakt, a stál jsem tam 4 hodiny v tom davu lidí. A pak mi zvonil telefon a volal právě Chris Townsend, se kterým jsem dělal na Avengers a na Ironmana a řekl mi, a my tady pro té máme ještě místo, takže přijď a připoj se k nám. Takže oni mi to udělali trošku na schvál, protože jsem měl i narozeniny v té době a řekli, připoj se k nám. Protože on věděl, že jsem na tom filmu samozřejmě dělal. My jsme spolu dělali na Bobu, na jak Iron Man, tak Avengers. Takže ne každý, ale je automaticky jakoby přizván, nebo jak ne, to funguje? Ne, to určitě ne. Mm-hmm. Tam na tom Červeném koberci jsou víceméně hlavní herci a producenti. Jasně. A to je v podstatě všechno. A pak jste v té masce šel na ten Červený koberec? Ne, já jsem tu masku se musel odložit, protože jak říkám, já jsem tam byl jako fanoušek a oni mě přizvali. Což bylo úžasné, protože mě opravdu šokovali s tím a udělali mi to asi trošku na schvál. Oni věděli, že jsem velký fanoušek. Jasně, a taky radost. A ten pocit byl jaký? To bylo úžasný. Když jsme vlastně vkročili ten Červený koberec, tak já už jsem trošku se začal třást a říkám mu, že mi není úplně dobře. A on říká, a hlavně mi to teď před těma kamerama nesklabuj. Takže, ale to bylo úžasné, on se choval opravdu skvěle a představil mi všechny herce a s každým jsem si potřást rukou a to byl snad nejhezčí okamžik v životě.
člověk si možná na chvilku řek jako podvedlo se mi to, nebo podařilo se mi to, možná, jo, není tam ta chvilička někdy. Já jsem měl ty sny, když jsem byl v tom sklepě a za tím počítačem, ještě než jsem dělal na prvním filmu, že jednoho dne budu stát na červeném koberci v Los Angeles na Hollywood Boulevard, takže když se tam potom fyzicky objevíte, tak to je nápor. No mě až zamrazlo, jak to říkáte, jo? Že takhle vypadá opravdu dokonalý splněný sen, to je neskutečný. Bylo. No až úplně člověk, je to, aby se člověk, ještě bych se rozplakala u toho, jak to říkáte, no, tak je prostě příběh moc hezký. My se podíváme do maskerny, jak jsme se dívali předtím na vás, jo? Tak se podíváme, kdo tam je v tuhle chvíli. Jo, jo, výborně, tak to je Denisa, teď ty mi myslela, řeknu úplně správně, Iverdy, nebo něco tak jako, jo, ale je to prostě playmate a je to modelka, tak to jsme jako úplně jako odbočíme někam jinam, nicméně prostě nicméně, že tak smějete tomu, to se tak pobavilo evidentně, nebo ne, Pavle? Ne. Prostě tak se tak jako hezky zasmál. Tak to bude další host. No a dobře, a teďko teda Pavle, teď jsme zůstali u toho krásného momentu, ten černý koberec, tak to je opravdu sahnutí nebo takový krátkodobý uspokojení, že pak zase člověk spadne na zem a řekne si jasně, ale té práce je přede mnou jakoby hodně. Tak. Teď jste to jakoby říkal, že ta meta další je teda postavit se vlastně na vlastní nohy a nechat teda se najímat. Bej takovej jako... Ono to bylo motivační, vidět tam ty lidi samozřejmě a jak to tam chodí a vidět, že to je reálný, že ty lidi opravdu existují, protože když se televizí díváme na Roberta Downeyho nebo na Marka Ruffala nebo Samuel L. Jacksona, tak jsou to pro nás pořád takový postavy někde za horami, za oceány. Ale když jsem je tam viděl a viděl jsem, že jsou to lidi z masa a kostí, tak mě to trošku motivovalo přemýšlet nad tím, že jsou to vlastně jenom taky lidi. Že vlastně každý tu šanci má, že tam určitě, je vlastně... Určitě, ne, 100%, já jsem to přesvědčený. To chci možná z toho vašeho příběhu vzít, že opravdu, když člověk chce, na tak 100%. Jako opravdu ty věci jako skutečně prostě můžou fungovat. Co říká na to mimochodem třeba máma s tátou? Víte, když tenkrát říkali, jako, že neblázní. Dneska už je to dobrý, samozřejmě. Oni pochopili, že to, co dělám, má nějaký výsledky, nebo můžu se tím uživit. Takže teď už je to dobrý. V době, kdy to bylo na začátku, jak jsme měli velký bitvy doma logicky. No jasně, ale dneska to musí být. Dneska je to ta pícha, o které jsem tady mluvila, jako to dnešní téma, tak si teda myslím, že to je opravdu jako úplně zářný příklad. O vás musí být asi jako strašný zájem, ne? Si myslím, jako mladý chlapec, nezadaný, jako velmi úspěšný, tak to musí být jako, bych řekla, račka okolo vás v podstatě, ne? Nebo nepociťujete to? Já si tak často měním ty města, že? Jo, že se to nestíhne sehnat. Že než něco zase jako jiná, ne, nechci jako pátrat vůbec, to ne, jenom jako by to napadlo, že samozřejmě to se naskýtá. Že jo, je prostě úspěšný mladý člověk, tak to je vždycky jako velmi populární, řekněme, že? Já nevím, já jsem asi zavřený moc v tom studiu moc dlouho. Takže... To někdy vylezte, ono pak jo, tam může být někdy třeba i docela zábavno. Já se podívám teďko tady v Praze. No vidíte, jsi říkal v Praze, jo, já nevím, no, tak můžete srovnávat, že jo, po tom světě, kde nejlépe vybírat, jo, nebo, ale tak to teprve jako uvidíte. Máte ještě ta práce je pro vás asi to stěžejní. Ten úspěch, který jste jako docíle, tak tam to je to, co vás teď pořád jakoby žere nějakým způsobem dopředu. Ani to není to usadit se někde. Pořád ještě jste jako na té cestě, jako, že jste se jako nezastavil vlastně ještě. Já jsem si říkal, že do 30 bych měl dělat co nejšílenější projekty, které můžu dělat, což je právě to. Já jsem opustil Lucasfilm a teď právě chci se skupinou těch českých talentů zkusit se prosadit, jak jsem říkal předtím. A to jsem si říkal, že teď je to na to nejlepší doba do těch 30, protože chvíli, kdy má člověk rodinu, tak si to nemůže dovolit, takže jestli to nevyjde teď, tak pravděpodobně se vrátím někde do Lucasfilmu a budu pracovat na těch projektech, ale takže to je ta motivace, zkusit teď zjistit, co z toho vlastně jde vyždímat z toho života. Protože máme všichni asi jenom jeden život. Ne, to zní výborně, tak, jako to bych to musí být, to se každý k vám rád přifařil, že jo, zkusit vyzdívat, to zní jako velmi dobře. A vy jste říkal, opustil Lucasfilm, to znamená, abyste teda jako by tam teď jako přestal jako fungovat? Nebo já jsem řekl... se s nima domluvil, že kdybych v následujících 3 měsících se ještě rozmyslel, že ten projekt je až moc šílený, který tady máme. Takže se vrátím a budu pokračovat. A to jsou teda velmi vstřícní, víte, jak to je? Jsou velmi vstřícní. Jo, že vlastně tohle třeba nebývá úplně zvykem? Ne, vůbec, ale oni jsou velká americká společnost a ještě jsou v Singapuru, tak tam je to náročné, protože oni musí mít polovinu lidí z Asie, pak se musí velmi dobře vybírat lidi ze zbytku světa. Je to strašně komplikovaný ten proces, takže když už jsem tam rok dělal, znám ty softwary, který se musí učit strašně dlouho, tak pro ně je vždycky výhodnější vzít někoho, kdo už tam byl, kdo rozumí ty
pipeline nebo té struktuře toho, jak vyrábět ty filmy. Takže logicky je pro ně nejvýhodnější brát ty lidi zpátky, když se rozmyslí, takže proto tam máme tuhle tu 3měsíční dobu. A je to velmi sympatický, jo? Protože víte, třeba u nás to běží, jako, nebo funguje, jako mám velmi pocit, takže jako, že řekne, jako, pokud nechceš, tak ale už se sem nevracej nikdy, jo? Že takový, jo? Že tady ta vstřícnost je, jako, to je strašně příjemný. Jsou tam hodně lidí jako ze zahraničí, nebo byste jako nějaká výjimka? Já musím říct, že ve všech studiích, ve kterých jsem byl, to byly úžasný, kreativní mixy lidí ze všech koutů světa. Čili se vůbec já jsem dělal v Anglii, v Londýně, kde bylo minimum Angličanů. Minimum angličtiny. A čím se to vysvětlujete? Jako, že prostě skutečně tam se tam dostanou ty nejtalentovanější, bez ohledu prostě na tu národnost? Nebo oni jako si určitě, oni ještě je pár států, které jsou komplikované kvůli papírování a samozřejmě ne každý má jednoduchý víza dostat. Je třeba pro mě strašně složitý dostat víza do Ameriky. Proč? A ten systém. Jo takhle, že ta systém, Amerika to má takové. Austrálie je to samý. Jasně. Takže musím už prokazovat všechny ty filmy a všechno, co mám za sebou. A když se tam už takhle jako jednou fungoval, tak pořád je to vždycky je to znova a znova komplikované. Je to vždycky komplikované. To papírování, ta byrokracie, to je něco, co nám všem trošku. Ukaž to normálně Ironmana. Oni většinou nevěří, takže. Nevěří. Přijím to trošku divný. Fotku musíte nějakou společnou. Můžu zkusit příště. No ne, někdy takový ty jednoduchý, víte jak to je, někdy ty jednoduchý věci jako fungují jako nejlíp, jako zdaleka. No, možná tak, zkusím. Tak, když tak, no, dobrý. Tak. Ale jak říkám, to jsou úžasný kreativní mixy lidí a oni si vybírají, oni samozřejmě mají ty nejlepší projekty a spousta lidí tam chce pracovat, spousta strašně talentovaných lidí z celého světa, takže oni si prostě vezmou jenom opravdu ty, kterým věří, že. Pracoval jste vůbec někdy v Čechách? Pracoval jsem v Čechách v malé reklamce. Prosím, malé reklamce. No. A to předtím malé, jak jste říkal, že jo, to už je pár let. To už je někdy na přelomu 2009-2010. A to už je docela dlouho zpátky. Tak vy moc srovnávat nemůžete, víte, jak se jako pracuje u nás, jak se pracuje venku? Venku je to rychlejší. Já jsem třeba Thor 2. No, film Thor, no, jasně, Thorovi, no, tak, no. Tam jsem dělal 2 měsíce od 9 ráno do půlnoci 7 dní v kuse. Od pondělí do neděle. A tam už jsem trošku dosáhl svých limitů. Protože po 2 měsících už jsem odevíral, zavíral programy, už jsem nevěděl, na co klikám. Už to byl takový limit můj. Ale neexistuje. Takže ten tlak je tam na tu výrobu. Ale musíte fungovat, tam neexistuje že by člověk jakýmkoliv způsobem jako hodil nohy na stůl takzvaně, že jo, tam prostě musíte opravdu jako jet jak stroj, je to já tak? Já jsem zažil dokonce i člověka, který skolaboval přitom. Odnesli ho rovnou, další ne, na jeho místo. Spadnul ze židle jako a musel se pro něj zavolat záchranka. Ale to je opravdu extrém, to jsem zašel do úplného extrému a takových projektů. Mě spíš zajímá taková ta pracovní, já nevím, jestli morálka, jo, tak možná i ten přístup, jo, určitě. Že ty věci jsou jako asi podle mýho strašně jako jiný, asi v každý zemi jsou úplně jiný, já nevím, jestli. To je dan tím kreativním mixem, že lidi, kteří jdou v příkladu do Anglie, tak si váží toho, že jsou v Anglii. A že jsou vlastně cizinci. A jako cizinec si nedovolíte to, co je jako místní. A to je trošku možná problém tady, že my pořád máme český studio plný českých lidí. Já bych radši ty Čechy pustil do světa, aby se učili a český studio bych možná naplnil více lidma ze zahraničí, aby se to víc promíchalo. Ale to si myslím, že je základ toho, že ty lidi si opravdu váží toho, že můžou dělat pod tak velkou značkou a na takových projektech. Pavle, moc vám děkuji, že jste přišel. Děkuji. Kdybyste měl potom chvilku času, jo? Třeba ty 3 měsíce a budete vidět, jak to dopadlo, jo? Jestli teda jako začnete fungovat jako ta skupina. Já věřím teda, že jo, že vám takovou držím palce. Děkuji. Tak přijďte říct, než úplně se ztratíte potom někde jako ve světě. Přeju hodně úspěchu. Děkuji moc. Mějte se hezky a my budeme za chvíličku pokračovat s naším dalším hostem.